Ahoj dámy a pánové, já vás vítám u dalšího pokračování naší série ze hry Mafia Definitivní edice. A dneska se podíváme na misi, která se nevím jak jmenuje, ale jedeme na oběd s panem Salierim, takže všichni se připoutejte, dobře nalaďte, vemte si nějaké dobré pití a jdeme na to. Tak se mi zdá, že za to Salieri konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončila prohibice a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka v okořelku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zmátořili. Ale když jsme se otřepali, stálo to za to. Vzali jsme prachy, co nám zbyly z té kořelky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeptů s drogama. V 35. se začalo blýskat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodo našéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl... Spokojený. Jo, to je ono. A Salieri konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politiky. To je zajímavý. Myslíte, že Salieri v 34. scháněl v politice šíbry? Může být. Proč? No, pár let nazpět si mravnostník podalo jednoho soudce za obtěžování nezletilé. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti, jak se snažil uhrát dohodu. Přiznal ale také braní úplatku od Morela a toho vašeho Salieriho. Hrál to na obě strany a snažil se s obou vytřískat maximum, ale když na to Morelo přišel, pohrozil mu, že zahrabe jeho děti zaživa do země. Pane Bože, to byl ten chybějící dílek. Jak to? Morelo se nás vždycky snažil nějak vytočit, ale nikdy ne tak, aby se to zvrhlo ve válku. Když zjistil, že si Salieri platí vlastní soudce, muselo ho to rozhodit, protože v 35. na nás vlítnul s plnou parádou. Schlastal se do němoty a hotovo. Ahoj, Tome. Zdravím, šéfe, jak se máte? Dobře, že jsi tu. Prosím, šéfe. Jedu k Pepemu na oběd. Karlo volal, že je mu špatně. Můžeš řídit? Jasně, šéfe. Výborně. Mám hlad jako vlk. Máš sebou železo? Jo. Myslíte, že bude potřeba? No, víš, jak to chodí. Poslední dobou je s Morelem nějaký klip. Tak jsem z toho možná jen trochu nervózní. Hraní kára. Tak jak jdou kšefty, Tome? Vždyť víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím. Procházím záznamy den co den, ale od jisté chvíle. Vím, že kápo musí mluvit se svými lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou lidí. A mně se líbí jednat se všema těma hlavou na macou plázíme. Cokoliv je lepší, než když se člověk musel během prohibice honit za kořalkou. Tohle je teprve začátek, Tome. Mám velké plány. A spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším. To strnuje. Potřebujem pomoc. Mám zprávu o muži, který jezdí v české čtvrti jako blázen. Ne. Musíš mít nějaká mailka. Trochu si odpočinout od Paulího a jeho zběsilých pán. Rozhodně si líp popovídám. To vám musím nechat. To je mi jasné. Ale já sám a Pauli? Pořád jsme dost semknutý. Prožili jsme toho spolu hrozně moc. Jo. To mi povídej.
Tudy jsme ještě nejeli. Jako je hezký v tom remakeu, že vás opravdu vemou všude možně potom něco, že nejezdíte furt stejnou trasu. No, tady už někdy by to mělo být. Vypadá, že tady tu lokaci asi možná nechali i na svém místě. No, i když. Ale asi jo. Tady to úplně slepá ulička. Na tohle se těším už celý týden. Počkej, až tady ochutnáš kasata, Tome. Ještě víno? Hej, další víno, prosím, a rychle. Tohle víno si zamilujete, je to... Done Salieri. Vítejte, příteli můj, vítejte. Rád tě vidím, Pepe. Ano, tak honem, náš host dorazil. Co máš dnes v nabídce? Má matka by byla poctěna, kdybyste zkusili její caponátu. Excellent, bravo, bravo. Molto bene. Dovolte mi přisunout vám židli, ano. Posaďte se, prosím. A k pití Chianti. Tohle jsem si šetřil pro vás. Bene, bene, bene. Prosím. Jsem rád, že se nasuchu, Tome. Sára mě opustí, když toho nenechám. Já vím. Ona vám to řekla? Ne. Já ji k tomu přeměl. Opilci jsou ledabílí, Tome. Nerad bych, abys udělal nějakou nevratnou chybu. Pro vás a pro vás. A, Pepe, jako vždy to je mistrovské dílo. Molto grazie, Don Salieri. Chvála od takového gurmána mě naplňuje radostí. Kdybys věděl, co jsem měl k večeři, tak bys mě gurmánem nenazýval. Zemi! Co je to, sakra? Hajzel, mohl mě nechat dopít víno? Hej, Salieri! Vylez ven, ať to máme rychle za sebou! Vykuč ho ven, Joe. To aj z lubacha! Tak předním vchodem to nepůjde. Můžete chodit? Ne, dost rychle. Pěkně ty hochy přepadneme. Já je tu zabavím a ty to zatím obejdi a vlezím dozadu. Určitě, šéfe. Všechny je odprav, Tome. Dneska se nikdo z nich nevrátí domů. Dobře, šéfe. Dejte pozor. Tome, hlavně to vyřeď rychle. OK. Takže rychle, jo? Ty vole. OK. Takže tady asi lékárničku nenajdu, ale to jsem to docela pěkně dát na začátek. No, tady je lékárnička. Nice. Já si nabiju nejdřív. Tak, teď si do toho vemu náboje. Kurva. To si
si děláš prdě? Musíš mi nahoře zalezli. Ne, tak to nebyla hlava, no. To bylo třikrát do krku. Jako kdybych si žádnou lékařičku nevzal. Vole. Kde je ten debil? Teď. Možná je na čase přehodit na brokovnici, ale... Přijel autem, ty vole. Ty píčo, vole. OK, to byla blbost, no. Tak si to dáme ještě jednou. Třeba nám neuberou tolik hápíček. Třeba se nám to povede líp. Ale je to docela věrný tý předloze. Tahle ta mise opravdu je docela hodně podobná tomu, jak se to hrálo vlastně původně. Což je docela škodivé. Tady se zase asi nesnažili až tolik to vymyslet posledně. Ty píčo, já jsem lempl. To kurva? Zapomněl. On sem přijde jak nic, ty vole. Prostě, čau vole, tady jsem, mám roknu. Pohodka. OK, ale ta původní mise byla taky hard. A taky si pamatuju, že jsem to dělal na několikrát vždycky, než se mi to podařilo. Ale bylo tam, jakože, hodně šlo o to, vědět, kde ty animáci jsou, kde stojí, kam přijdou. Takže to není až taková prdina. Takže oni prostě, proti ním nemáte šanci dokážně přebíjet. S těma tomíkama. Dobré, to povedlo. A teď přijde bodec bro. Ty vole, skurvený mrde. Angelo jde uličkou. Dobré. Si přebyl, aniž to jsem jako nechtěl úplně. Je, mohli bychom použít ten granát. To je dobrý nápad.
Vzduch je čistý, ale naším autem už asi neodjedem, to vypadá. Tomuhle říkám kuráž. Teď jsi mi zachránil prdel, Tome. Musíme jet, šéfe. Každou chvíli tu budou cajtit. Jen musím popadnout dech. Odvezu vás zpátky do baru. Ne, do baru ne. Jedeme za Karlem. Ten hajzel dobře věděl, kam dneska jedu a hodil se marot. Ušel to na vás. Na nás, Tome. Mohl si tam umřít stejně jako já. Jo, já vím, šéfe. Karlo žije s nějakou paničkou v Holbrooku. Zajedeme se podívat, co nám tomu řekne. Tak. Hajzel jeden Karlo. Šápně na to, Tome. Každá minuta, co Karlo ještě dýchá, mě vytáčí do běla. Jasně, šéfe. Nemůžu uvěřit, že se mi ty svině odvážily hrábnout na auto. Kurva? Ne, se nezbaví. Musel tomu Karlo, ne? Jeho taky policajní. Do piči, oni o nás nevěděli. Já jsem zbytečně na sebe asi upozornil. Dobře, zapněte toho chlapa. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se pracil s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu. Kriste, pane, musíme se dostat ke Karlovi. Člověk by myslel, že budou mít na práci důležitější věci, než nás honit kvůli pokutě. Jo, no. Už prostě policajti jsou, no. Vzorovat a prudit. Dobře. To jste jako projeli, jo, děti do. Policejní vozy ho hlásí v North Parku. Oni by o mě asi vůbec nevěděli, kdybych tu volil. Musel to být Karlo, ne? Jeho tatík se pracuje. Člověk by myslel, že budou mít na práci důležitější věci, než nás honit kvůli pokutě. To je v prdeli. Víte, co my potřebujeme? Ten chlap uprchl někde v North Parku. Musel to být Karlo. Potřebujeme jiný auto. Jeho tatík se pracil s Morelem hned, co jsme začali. Jablko zjevně nepadá daleko od stromu, co? Na jeho pohřbu jsem sazen. Na pohřbu synáčka se budu smát. Chudák jeho máma je vdova, Tome. A on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co s tou? Vrať se sakra zpátky do auta! Hovno, vole, pojď sem. Děláš si prdel, on nevyleze, ty vole. Pane Salieri, vy jste občas hovado. Chudák jeho máma je vdova, Tome, a on ji teď zařídil úplnou samotku až do smrti. A co z toho bude mít? Pár chechtáků na fet a rozšlapnutej ksicht. Ale víš ty co, já jsem za to rád. Vážně rád. Můžu provrtat ten další krysu. A konečně vstoupíme s Morelem do války. Dneska pohár trpělivosti přetekl. Rozhodně to tak vypadá. Člověk ho vezme k sobě. Přijme ho do rodiny a projeví mu respekt. A takhle se mu odvděčí. Jestli má prsty v tomhle, co dalšího jim napráskal? Tu farmu? Ty sásky? To přepadení v garážích? Všechno to může být jeho práce. To je pravda. Víme úplně jenom, než to bylo v prvním díle. V prvním díle to bylo v Malé Itálii. A brzdí to auto, nebo ne? Šéfe, neměl bych jít radši první? Karlo na nás může čekat. Ne, Tome, chci, aby první i poslední, co ten šmejt uvidí, byl můj křeh. Co to kurva? Zasraná prodejná svině. Radši se strach. Funus, budeš mít se zavřenou raky. V pořádku, šéfe? Jo, jen jsem se spotil. Musím popadnout tě. Pane bože, ten je kurva rychlej. Nenech ho utéct. Pane bože.
Pomoc! Pomozte mi někdo! Víš? Chtějí mě zabít! Hej, ještě jsme spolu neskončili! Tome, prosím, vysvětlím ti to! Rozmysli si to, Tome! Kurva, ten je fakt rychlej! Nech mě promluvit se šéfem! Všechno, Tome, musíš mi věřit! Morello by mi zabil mámu! Musel jsem to udělat! Musel! Přinutili mě k tomu, Tome! Prosím, vysvětlím ti to! Dobré. To zadu do hlavy, není úplně hrdinství, ale... To nevím jistě. Oho. Teď už to jistě víme. Sergio, jak to nesekáš latinu? Jasně. Kdo to je? Počkat. Není to Gordy? Jo, je. Ahoj, Gordy, jak se máš, kámo? Skoro jsem tě nepoznal. Co proved? Tvrdil jsi, že máš nějaký problémy v docích, ne? Jo, ale nic, s čím bych si neporadil. No, já se trochu poptal kolem. Tenhle hajzl plánoval stávku. A ty nejsou pro biznis nic dobrýho, víš? Pokud je tedy nesvoláš sám. Přesně. Takže jsem se rozhodl, že odbory potřebujou změnu vedení. Souhlasíš? Samozřejmě. Výborně. Tak a co ta druhá věc? Proto jsem tady. Salieri je furt naživu. Zatraceně! Co se stalo? To zatím nevím. Lidi, co jsme tam poslali, jsou mrtví a podnik je nádry. Přestaň fňukat. Snažíme si tu povídat. A co ten Schwab Karl? Když jsme ho našli, měl hlavu rozšlápnutou jak meloun. Nic podobného jsem neviděl. Salieri mu zřejmě došlo, že to byla krysa. Sakra, v tomhle nemůžu pořádně myslet. Toho bude válka. Říkal jsem, aby zdržel hubu. A ve válce jsme od chvíle, co jsme zabili Peponeho. Jen to bude na očích. Co chceš, abych dělal? Vyřiď si pochůzky. Řekni všem chlapům, ať mají oči na stopkách. Dobře, pošlu to ven. Hele. Hlavně se drž. Při zemi, bratříčku. Napodobně. Done Morello. Tak, dámy a pánové, já jsem rád, že jste se mnou zkoukli tenhle díl až sem a doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, hoďte like, napište nám nějaký komentář, pokud máte něco na srdci a já se s vámi budu těšit zase na viděnou u dalšího dílu, do té doby se mějte všichni krásně, moc neblbněte a zase příště na viděnou.